Firma NAM Systems z Havířova Prostřední Suché patří mezi významné české výrobce hardwareových a softwarových řešení pro monitorování objektů, vozidel, osob a technologií. Na trhu působí od roku 1990, už o rok později začala firma vyvíjet vlastní zabezpečovací systémy a orientovala se na vývoj a výrobu pultů centrální ochrany. NAM Systems zaměstnává přes 80 lidí a roční obrat firmy dosáhl v roce 2014 105 milionů korun. Společnost vyvíjí a vyrábí vlastní hardware a software, zejména pro bezpečnostní aplikace. Vývojové oddělení má 17 vývojářů a neustále investuje do jeho rozvoje. Výrobky podle jejich návrhů vyrábí ve vlastní výrobě. Vyrábíme monitorovací technologie, které slouží pro vybavení dispečingu policie, hasičů, soukromých bezpečnostních služeb. Představte si, že se k vám domů či do firmy někdo vloupal nebo vznikl požár. Pokud máte ve svém objektu nainstalovanou elektronickou signalizaci a bezpečnostní agentura vás připojila na svůj dispečing, třeba tímto námi vyráběným komunikátorem, pak poplach vidí dispečer na své obrazovce do 5 sekund. Srdcem monitorovacích center je systém OneBox, na kterém běží speciální monitorovací software NetG. Za pomocí tohoto softwaru dispečeři zpracovávají poplachy a vysílají zásahové vozy k napadeným objektům. Naším úkolem je tato zařízení hlídat, aby bezporuchově fungovala, a přes naše technologie je monitorována takřka třetina hlídaných objektů v České republice. NAM Systém má dvě divize. NAM Technology pro monitorování objektů a ONI Systém pro sledování a střežení vozidel. V roce 2005 jsme uvedli na trh ONI Systém, což je systém pro sledování a střežení aut. Možná na ulicích potkáváte takovéto auta s kopulí na střeše. Mnoho lidí si nás plete s taxikem a mává na nás, zastavuje nás. Ale tyto auta, to jsou auta bezpečnostních služeb, které střeží auta na území celé České republiky. Ta kopule nemá nějaký reklamní význam, v ní je schovaná anténa, která slouží pro dohledání kradených aut. V celé České republice působí přibližně 50 bezpečnostních agentur, které mají tento systém. Nejvíce zákazníků máme ze skupiny monitorování vozidel. Když nutku nainstalujeme do vozidla, tak je možné nechat si zasílat SMS zprávy a e-maily o nehodě na parkovišti, o odtahu vozidla, o krádeži kol. Jednotka také provádí přehledné záznamy tras a vede elektronickou knihu jízd. Systém umí hlídat také práci strojů. Naše jednotky umí rozpoznat, kdy stroj běží na prázdno a kdy aktivně pracuje. Každé vozidlo a každý stroj má svůj vlastní přehledný záznam, kdy vozidlo má zapnuté zapalování, běží na volnoběh, kdy pracuje nebo kdy je převáženo vysokou rychlostí na jiné pracoviště. Přidanou hodnotou je non-stop služba. Všechny naše produkty a služby musí fungovat nepřetržitě. Naši zákazníci se 24 hodin denně dovolají našim certifikovaným technikům a podpoře dispečingu. NAM Systém vyvíjí různé typy jednotek pro GSM a rádiové monitorování, například speciální jednotku pro monitoring závodů rally. Jednotky, které používáme na sledování aut, mají v sobě taky černou skřínku, která zaznamenává průběh nehody. Když vznikne nehoda, tak automaticky se odešle nejenom hlášení o tom, že ta nehoda vznikla, ale současně i velikost té nehody. Měříme přetížení ve všech osách a odesíláme na server po nehodě data, ze kterých se dá analyzovat, do jaké míry je posádka ohrožena. Celý tento systém ladíme na závodech rally společně s Autoklubem České republiky.